Zdravíme vás z Czech Disney Adventures a přinášíme přehled těch nejnovějších oznámení a změn, které v blízké době čekají Disneyland Paris. Jak už nějakou dobu víme, Walt Disney Studios Park projde příští rok přejmenováním a kompletním rebrandingem na Disney Adventure World. Nově máme potvrzeno, že k tomu dojde v neděli 29. března 2026. Společně s otevřením nové tematické oblasti World of Frozen. World of Frozen bude inspirovaný populární animovanou franšízou Ledové království a vychází z existujících částí parků v Hongkongu a Tokiu. Středobodem bude atrakce Frozen Ever After, kde budou písničky v angličtině a dialogy zazní francouzsky. Kromě setkání s Annou a Elzou se chystá i velká novinka – animatronický Olaf. Zatím není jisté, zda půjde o volně přístupnou postavu, nebo bude stát za zábranou. Vzhledem k chování návštěvníků parku typujeme spíš to druhý. V obchodech Arendelle Boutique a Fjord View Shop se objeví spousta produktů, včetně exkluzivních kousků, které budou dostupné pouze v Paříži a pouze v tomto parku. Největším hitem má být interaktivní trolík Runa. Chybět samozřejmě nebudou ani hrníčky, trička, uši a další klasický merch. Co se týče jídla, očekávání jsou umírněná. Nordic Crown Tavern nabídne seversky laděné menu, ale podle aktuálních informací půjde spíš o další variaci jídel, která Disneyland Paris už stejně servíruje. A jak víme, pařížský resort si bohužel stále drží reputaci nejhoršího Disney parku, co se týče jídla. Těšit se ale můžeme na novou show Celebration in Arendelle. Má to být 15-minutové denní vystoupení v přístavu World of Frozen s loděmi a s postavami. Zatím však nebylo potvrzeno, kdy přesně bude uvedeno. A když už jsme u show, už od 29. března dorazí i velkolepá Cascade of Lights. Půjde o 16-minutovou kombinaci dronů, ohňostrojů, projekcí na vodní plochu. V londýnských studiích Abbey Road se aktuálně nahrává nová píseň We Can Be Heroes. Ta bude právě součástí show. Disneyland Paris už spustil i placené rezervace na vyhrazená místa pro její sledování. Objevují si také spekulace, že nápisy na konstrukci využívané pro tuto show mohou souviset s budoucí tematikou Avatarlandu v Disney Adventure Worldu. Jde ale zatím jen o dohady, nic není potvrzeno ani vyvráceno. Zmínit musíme i novou atrakci Rippon's Tangle Spin, což jsou klasické šálky tematicky laděné do Rapunzel lociky. A chystá se také nová restaurace The Regal View Restaurant and Lounge, což bude table service podnik s Disney princeznami. Je to odvážná volba, zejména protože jedna taková restaurace už ve vedlejším parku funguje. Disneyland Paris také zveřejnil nové ceny permanentek a podle očekávání opět dochází ke zdražení. Trend posledního roku tak pokračuje a stejně jako u většiny produktů a služeb v rezortu ceny stoupají i tentokrát. Přestože se permanentky stále vyplatí častým návštěvníkům, mnoho fanoušků tuhle změnu komentuje a ne zrovna kladně. Pokud chcete sledovat další novinky, změny a aktuality z Disney parku, nebo hledáte tipy, rady a zkušenosti ohledně plánování vlastní návštěvy, přidejte se do naší facebookové skupiny Jedeme do Disneylandu CZSK. Najdete tam nejnovější informace, podporu od ostatních návštěvníků i praktické tipy, které vám návštěvu parku výrazně usnadní. Takže sledujte, dávejte lajky, zdravím z Czech Disney Adventures.